Lidé se na území mnoha evropských zemí objevili již velmi dávno. Na území moderní Prahy byla objevena místa lidí, kteří zde žili asi 4000 let před naším letopočtem. Souhlas, tohle je impozantní věk. O Češích jako o lidu se však tehdy ještě mluvit nedalo a jejich první osídlení se objevilo v 6. století před naším letopočtem. Mnoho národů se začíná stěhovat na jih. Výjimkou nejsou ani mocné germánské kmeny, které však díky své síle nejen mění své bydliště, ale dobývají i nové kraje. Němci v čele s Marabodem okupují území moderní České republiky, poté vytlačují původní obyvatele. Po pár staletích však přišli do Čech Slované a Němce odrazili. Z Čechů se stávají smíšené národy, pocházející z několika etnických skupin, ale stále mají převážně západoslovanské rysy. V 9. století začali Češi přijímat křesťanství. V Čechách a na Moravě pak vládne Mojmír, který se stává opravdovým zastáncem této víry. Později byl postaven první kostel, který se stal ozdobou Pražského hradu. Právě toto město se později stává centrem českých kmenů, které zahajují proces sjednocování. Navzdory válkám se sousedy a potížím se Čechům podařilo vytvořit vlastní stát již v 10. století. Iniciátorem toho je kníže Václav, dnes známý jako svatý Václav. Oslavy na jeho počest se konají dodnes a Češi ho považují za svého národního hrdinu. Formování českého lidu není jednoduché. Mnohé stránky historie České republiky jsou plné dramatických událostí, ale neměnnou vlastností jejich obyvatel je vytrvalost a víra ve vítězství. Pro Čechy je nejdůležitější rodina. Češi jsou také velmi společenští a pohostinní lidé a pro své příbuzné se stávají zdrojem radosti a inspirace. Neděli v České republice si nelze představit bez rodinného oběda, kdy se všichni sejdou u stolu a v útulné atmosféře si povídají. Češi neradi dávají najevo své city na veřejnosti a zde projevují evropskou zdrženlivost. Umírněnost je hlavním rysem těchto lidí. Neradi spěchají, dávají přednost pořádku a soustředění ve všem. Jejich skutečnou vášní je však pivo. V Česku je ku podivu zvykem pít tento nápoj téměř od rána do večera. Opilé lidi přitom potkáte jen zřídka. Pivní tradice jsou zde ceněny stejně jako jakékoliv jiné kulturní dědictví.